Čaute lidi, máme Reny a já vás tam u nového videa a dneska to bude ze hry Blind Test. Už jsem si párkrát něco zahrál, protože tady to už natáčím na potřetí, takže už mě to nebylo znovu instalovat a nainstalovat. Takže jsme u nějakého 41. levelu. Teďko chci mít poslední dobou, chci být trošku víc aktivní na YouTube, než jsem byl doteďka, jelikož jsem nevydával videa, ale alespoň nějaký to video jsem vydal. Takže doufám, že mě nějak přivítáte zpátky, nějakým třeba počet lajků, třeba aspoň tak 10 lajků, jestli bychom tady dali, pokud jo, budu moc rád. Máte tady když tak Instagram, kde mi můžete když tak dát follow, budu moc rád. Budu tam hlavně, jsem to teď dával storyčko, kde vydal můj kamarád, kde jsme k němu natočili Minecraft sérii Survival. Tak se určitě běžte podívat, když tak vám hodím odkaz na video dolů do popisku videa. No už to nebudu ukecávat a jdeme na to. Takže no, máme 42. level a kdo nezná Brain Test, tak jsem to dřív hrál na streamu, někteří fanoušci ví a někteří třeba ne, tak aspoň si to zvíte. Každopádně jsou tady různý úkoly a tady to a my to musíme prostě vyřešit, aby to bylo správně. Napiš nejvyšší možné číslo. Easy. Ne, co jsem na to řešil. Tak čemu tam byly ty rovnice, taky nechápu. Udíš to dítě, aby tolik nebrčelo. Tak zkusíme, ne? Držet pusu. Ne, pohladit, bříško, ne. Zkusím zatřást mobilem. Ne. Zhůru nohama mobil. Jo, zhůru nohama mobil, funguje. Nice, super. Konečně potichu, přesně. Vypl jsem si Wi-Fi, takže by tady neměl být žádný reklamy, což bude super. Kde je moje čokoládové vajíčko? A tady je. Díky, že mám po svém čokoládovém vajíčku. Nemáš zač. Honzík má hlad na kruhu, prosím. Aha, tam se čeho dát sůl, vtf, proč sůl, ok, nechápu. Které opice nedělá dobře jízda autem? Jak to máš zjistit? A, týdla. Stačilo jenom zatřást mobilem a ona spadla. Nechci, díky. Tak, modré auto musí vyhrát. Vtf, to nechápu. A, počkej, tady něco vidím. Jakou páčku. A, energie, jasný. Hej, to je dobrý. Pomoz, prosím, tomuto chudáčkovi, takže převalit ho, jo. Tak zkusím zatřást mobilem. Do šikma, do strany. A, do strany stačilo jenom mobil dát. Červená musí vyhrát. Tak to bylo easy. Spadl úplně všechno, to je všechno, že? To je ten oheň a spadl všechno. A ještě tady to, jasný. Tak teď je opravdu spadl všechno, nice. Tomáš se neučil na test, ale nesmí dostat pětku. Aha, stačilo dát jenom takhle jakože hlavu. OK. Teda budova je neodolnější, takže zkusím zase zatřást mobilem. A je to tato. Nechci, díky. Potřebujeme 9 tablet. Jeden. Zkusím. Dát zhůru nohama mobil.
třeba s mobilem, nic. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Mám 6 tablet. Já si myslím, že možná bude v té krabici, ta v té misce, ale já nevím, jak ji otočit. Aha, jasný. Šest jablek, nice. Stačí jenom otočit tu číslicí. Vyber červenou barvu. Tak tady. Vyber tu barvu. Ne, tu vyber. Červenou barvu, vyber žlutou barvu, vyber červenou. Ne, takže červená, žlutá, červená, takže červená. Aha, tak to je dost dobrý chyták. Jak ten autobus projede, tak zkusím vás zmenšit. No, easy. Kolik je tu vajíček? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zkusím, jestli tam... takže 7. Byl kuržák. Nůžky musí vyhrát. To je easy. Zastav invazi mimo řešení. Nice, easy. Pomoc začne tomuto chudáčkovi. Počkej, hele. Easy. Jak to, že to je správně? 15x15x15. Teď je to dobře, stačilo jenom koule na to, na ty krát. Co se objevuje dvakrát ve čtvrtek, jednou v týdnu a nikdy v měsíci? Dvakrát ve čtvrtek. Co se objevuje dvakrát ve čtvrtek, jednou v týdnu a nikdy v měsíci? Co? Tak to nevím, tak to si musím dát nápovědu, nebo já vážně nevím. Tak vyzkoušíme, no. Podívej se ještě na ta slova, odpovědi jsou jejich písmena. Dvakrát ve čtvrt. Takže dvě T. Jednou v týdnu. A nikdy v měsíci, takže T. Týden? Ne. To, jo, tak to bylo easy. Pomůžu žábě létat. Jak to mám dělat? Zaspojí hubu. Zatřeš s mobilem. Zůru nohama. Hej, tak já nevím. Takový od tam nahoru, ne? Ok, nám nepojdu. Zaspí na chvilku nos. Však jsem to dělal. Aha. Nic jsem takhle dlouho. Naše kočka je pořád hladová. Easy. Dal bych si 9 bonbonů. Hotovo. Vyber čísla od nejnižší po nejvyšší, takže nejnižší minus 5. Ne. Blbě.
Dělám to takhle, já jsem dělal dobře. To. Nejnižší po nejvyšší, takže by to furt cože. Tak jedině takhle. Ne, já už to chápu. Nejnižší, takže takhle. Jestli bude vážně ono, to si děláš srandu. Všechno je to o výse, a jo. Neříkej, že si mu nezapomněl koupit dárek. Tady je dárek. Nice, easy. Denní odměna nás opět zachránil, takže. Klikni na zvířatka od nejmenšího po největší. To. Nice. Co to bylo? Za mě není klikal. Jak může tato rovnice platit? Můžu nějak pohnout s číslama? Nebo 68 bošví, kam to dám? Tady jsem ka, nice, easy. Pomoc mám celou věci. Motiv asi nic, tohle. Stačilo jenom přehodit hřívu, tak to bylo easy. Kolik vidíš čtverců? 0. To není žádný čtverec. Zmáčkni tlačítko 100x. 3, 4, 5, 6, 7. 8. Každou chvilku už by to mělo být, ne? Nice. Jako really? Doufám, že se to nesnaží 100x máčnout. Nevím. A co? Rybaři se dneska vůbec nedaří. Rozmož mu, co? Jo, pomož mu, ježiš, a proč píšu? Proč tu rozmož? Pomož mu chytit rybu. Ne? Víš jo. Nazdá. Easy. Je smutná, protože spálila vajíčka. Zkusí rozveselit. No. Stačilo čas jenom přehodit. Jasný, easy. Myslím, že hlavu časem, jo, to tu. Kolik vidíš obdélníků? Počkej, já budem poctivý. 1, 2, 3, 4. Nice. Kolik vidíš kuliček? 3. Tak zkusíme dát zrůnoho mamu byl. Nice, easy. 1, 2, 3, 4, 5. 10. Kolik je tu krychlí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Tak 6. Ní 6, jo, krychlí. Aha, počkej, 1. Co tady to? Tady v rohu něco je? Může já pryč? 0, 1, 2, 3, 4, 5, jsme končili 6 taky, 8, 9, 10, 10. Máš skvělé prostorové vidění.
Aha, ok. Zadně prosím po televizi. Aha, nice, easy. Většinou dva prsty použít. Peťa má dneska druhé narozeniny. Zapal mu svíčky na dortu. Jejda. Jo takhle, tak to bylo easy. Boxer na levo musí vyhrát. Na levo. Tam byl. O, nice. Tak to bylo easy. Oprav tuto rovnici. Tak, mám tu 80 úroveň a myslím, že bychom to mohli nechat na další video. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, budu se rád, když dáte palec nahoru. Pokud ještě nemáte odběr se zvonečkem, tak ho tam určitě teď klikněte a napravte to. No a já se s vámi loučím a snad u nějakého dalšího videa. Smějte. Čus lidi.